Míša Kohoutková a Namaste Nepal. Namaste Nepal je organizace, kterou vede Tomáš Beránek. Dlouhodobě se věnuje pomáhání dětem a vůbec vzdělávacímu systému v Nepálu. Začalo to od malých aktivit, kde se věnovali spíš takovému jako doplňování té školní situace, nějaké jako učení tady, učení tamhle, opravy budov. A pak se to začalo rozšiřovat až vlastně se Soňou Huberovou, která přednesla svůj vítězný projekt bambusové školy, který i v realizaci byl velice úspěšný. A ta škola se jmenuje Mela. A jak to bylo s dalšíma Melama dál, to už všechno řekne Míša, která se aktivně účastnila projektu Namaste Nepal. Tak a tímto předávám slovo Míše Kohoutkový. Tak jo, děkuji vám za úvod, děkuji za pozvání. Já jsem tady dneska asi proto, že jsem jednu z těch bambusových, nebo stavbu jedných z těch bambusových škol vedla. Ale jak jsem se k tomu dostala, to nebylo úplně tak jednoduché. Já jsem v roce 2015 se nějak nudila ve škole, vlastně to tam nebavilo a rozhodla jsem se, že místo toho pojedu školu stavět. Odjela jsem tenkrát do Nepálu a teprve tam jsem pak zjišťovala, co jedu stavět, pro koho to jedu stavět, jak to bude fungovat. A já teď koukám, jo, posouvá se vám to tam. Já jsem teda jela stavět s Namaste Nepal, což je, jak říkal Honza, česká neziskovka, kterou vede Tomáš Beránek, a která se zabývá nejenom tím, že organizuje pomoc Nepálu, ale zároveň na ní schání finance. Tehdy ten projekt, jak říkal znova Honza, připravovalo studium Meme Architecture, v té době asi už v čele se Soňou, a zároveň celý ten projekt měla pod palcem organizace DCWC, což je nadace pro, v překladu je to Development of Children and Women Center, což je nadace pro pomoc dětem a ženám v Nepálu. Tahle nadace vlastně koordinuje pomoc v Nepálu. V reálu to funguje tak, že pomáhá neziskovkám hledat místa, kde je potřeba pomoct, aby se nepomáhalo jenom na jednom místě, aby se to tak rozpustilo po celý zemi. Takže tehdy v roce 2015 já jsem se svým taťko odletěla do Nepálu, jenom taková zeměpisná odbočka, protože dost často se mě pořád ještě kamarádi ptají, jak bylo v Tibetu, tak Nepál není Tibet, Nepál je taková klasická přelidněná asijská země mezi Indií a Čínou. Do Kathmandu, což je hlavní město Nepálu, jsme s různýma komplikacema, jako vždycky, dorazili po 4 dnech. A tohle tam na nás čekalo. Klasický nepálský přelidněný chaos. Jenom abyste měli představu, jak to tam je. Nepál má zhruba dvakrát větší rozlohu než Česká republika a má zhruba třikrát víc obyvatel. A ještě teda musíme brát v potaz to, že část Nepálu tvoří pásmo Himalaje, kde moc lidí nežije, takže je to fakt přelidněné místo. A z toho důvodu, a nejenom z toho důvodu, se tam staví asi takhle. Co vidíte nalevo, nebo možná za chvíli uvidíte, až se ta prezentace... Tak, to, co vidíte nalevo, je klasický dům v Kathmandu. Má to různý důvody. Jedním z nich je, že Kathmandu je velký město vecpaný v malém údolí, takže tam moc místa není. A druhým z nich je, že v Nepálu se dědí takovým zvláštním způsobem, kdy se parcely prostě dál rozparcelovávají na menší a menší proužky. A výsledkem jsou takovýhle třeba 2 metry široký pruhy, do kterých se vejde celý železobetonový barák. To, co vidíte vpravo, i když já to tam teda teď nevidím, tak nevím, co se s tou prezentací... Jo, tak prý vidíte. To, co vidíte vpravo, je poměrně přepichovej dům na vesnici.
ten už není železobetonový, i když jsou, už se na vesnicích staví i železobetonový domy, ale ten je většinou kamenej a většinou je skládaný z dvou až třech vrstev kamení, které nejsou nijak provázaný. Takže asi není úplně velký překvapení při tom, jaký jsem vám teď popsala technologie a při tom, s jakou důkladností Nepálci stavějí, že když jednou za čas v Nepálu přijde zemětřesení a ono tam přichází jednou za zhruba 80 let poměrně významný zemětřesení a výrazně častěji menší zemětřesení, tak se pak stane něco takového. Tohle je mimochodem fotka z letošního jara. 5 let po posledním velkým zemětřesení, co Nepál zažil. Akorát ještě tam spousta míst vypadá takhle. No, my jsme tam v tom roce 2015 přiletěli asi 100 let po posledním velkým zemětřesení, takže jsme nějak společně se zbytkem Nepálu moc nečekali, že by nějaký další přišlo. Zároveň jsme ale přiletěli vlastně měsíc před tím velkým zemětřesením v roce 2015, který teda, jak jsem říkala, nikdo v Nepálu moc nečekal. Naštěstí ho čekala odborná veřejnost, takže když Martina s Petrem Kostnerovým v roce 2009 pro jednu architektonickou soutěž navrhovali koncept školy Mela do seismicky náročnějších oblastí, tak právě už s odolností proti zemětřesení počítali. Proto navrhli budovu, na který používali dusanou hlínu a bambus, protože předpokládali, a asi to pravděpodobně i někde měli ověřený, že oba ty materiály se při zemětřesení chovají líp než třeba železobeton, protože jsou pružnější. Oni tu soutěž tenkrát nevyhráli, nicméně navázali nějakou spolupráci s Namaste Nepal a nakonec tu školu postavili až v roce 2013 a postavili ji trošku jinak, než čekali. Nakonec se z různých důvodů rozhodli, protože nepoužijou dusanou hlínu, ale že použijou bambusový rámy, tak jak bylo v plánu, a ty vyplnějí rohožema z tenčí plátku bambusu. To je vidět na tom prostředním obrázku, pokud máte kvalitní připojení, pokud ho nemáte jako já, tak tam nic moc nevidíte. No a ty rohože potom pokrývaly vrstvou hliněné omítky. V technice se říká wetland daub. Není úplně netradiční. Ty hliněné omítky jsou v Nepálu hodně používané, takže Nepálci s nimi mají velké zkušenosti, proto ty omítky dělali oni. Přesto to úplně nedopadlo 100% dobře, respektive ze začátku to vypadalo dobře, ale možná už vidíte ty praskliny na tom prostředním sloupu na třetím obrázku. No totiž při tom vysychání těch omítek je potřeba tomu dbát poměrně dost péče. Je potřeba ty omítky vlhčit pravidelně několik dní. A i potom při provozu té stavby je potřeba poměrně častá údržba, což asi všichni stavaři víme, že údržba nemovitostí nefunguje tak, jak bychom chtěli ani v Evropě, natož v Nepálu. Takže nakonec se ukázalo se, že ty praskliny tam vznikají poměrně dost a ta škola se v roce 2018 nějak opravovala, ty omítky se opravovaly, nicméně já jsem tam byla letos na jaře se podívat a už je to zase popraskaný, takový poloopadaný. Ale stojí, škola stojí. Ta první stavba tenkrát v Nepálu asi nebyla úplně jednoduchá. Myslím, že Soňa s Jakubem, který to tam vedli, tak toho měli na hlavu. Ale nakonec se do toho mým pustili znova. A tentokrát se jim povedlo přesvědčit místní komunitu ve vesnici Mahadevtar, že by se mohlo opravdu stavit z dusaný hlíny a z bambusu. Proč říkám přesvědčit? Protože nepálská společnost funguje dost tradičně a je dost založená na tom, že pokud je něco zvyklost, tak se to tak prostě dělá. A moc přesto nejede ani vlak, ani nepálský nákladák, ani nic dalšího. A Nepálci
jsou zvyklí používat železobeton, protože řekneme si to na rovinu, železobeton vypadá výrazně prestižněji než barák z hlíny, že jo? Jak můžeme vidět třeba tady. Krom toho, že Nepálci teda úplně nevěřili dusaný hlíně, tak neradi používají bambus, aspoň ne do stálých konstrukcí. Oni mají bambus spojený s různýma rituálníma účelama. Například z něj stavějí takovýhle houpačky během svátku Tiháru nebo Dašajnu, jedno z toho. Těm houpačkám se říká ping a vydrží stát dva měsíc a potom se zbourají. Dál používají bambus třeba na pohřební lůžka a nebo na místech, kde se někdo někoho zabije, tak se bambus zasadí jako symbol té vraždy. Takže bambus úplně jako trvalý materiál a ani jako pozitivní materiál zařazený nemají. Přesto se to povedlo a v roce 2015, těsně před tím zemětřesením, se postavila Mela 2 v Máreftáru. Tam, když se budete pořádně dívat, tak v zeleném tričku uvidíte frajera, mýho taťku a před ním sedím já, takže to bylo moje první setkání se stavbou v Nepálu. Ta škola funguje přesně na tom principu, který původně my jim chtěli použít už na té první Mele. Má vlastně kamenné základy, kamenný sokol, kamennou podlahu vylitou betonem. Ten sokol slouží k tomu, aby odizoloval ty stěny z dusaný hlíny od zemní vlhkosti. Na tom soklu teda stojí stěny z dusaný hlíny a dále je tam použitá spousta bambusu jako nosná konstrukce pro střechu. Pro střechu s hodně velkýma přesahama, to je další důležitá věc. Ty přesahy zase chránějí tu dusanou hlínu těch stěn před vlhkostí. Takže a takhle se postupovalo, postavil se ten sokol, vidíte, že z něj trčí výstuže, které se pak propisují dál do těch stěn. Tenkrát tu stavbu vedla Evka Niemeyerová, která už nějakou zkušenost s dusanou hlínou měla. Ona prošla několika workshopama a potom na stavbě sama testovala kvalitu tamní zeminy a zkoušela různý recepty na to, jak tu směs udělat co nejkvalitnější, přidávala tam určitý množství cementu. A potom to s dobrovolníkama všechno bednili a dusali takovýma improvizovanýma nástrojema, který si tam sami vyráběli. Asi to byl dost punk, ale zvládli to krásně, dělali i různý experimenty, třeba do těch stěn vodorovně ukládali bambus a zkoušeli, co to udělá. Dělalo to takový drobný trhliny, takže už to tam pak dále pokračovali. Taky zkoušeli různě tu hlínu probarvovat, to je skvělá vlastnost dusaný hlíny, že ona jak se ukládá ve vrstvách, tak se tam dá dávat různý vrstvy barvy a vypadá to pěkně. No a potom, když jim ty stěny zaschly, oni je naimpregnovali, tak se tam dávaly ty bambusové konstrukce. Oni tenkrát, bambus je dost náchylný na vlhkost a na nějaký napadení hmyzem, takže se musí trýtovat. Oni tenkrát za prvý využili toho, že ho neukládali do země, ale ukládali ho na kovové trubky, takže ho ochránili trochu od zemní vlhkosti. Zároveň ho napouštěli různýma chemickýma látkama. V tom jim pomáhala místní firma stavební Abary. Ono se to dá dělat i různě jinak. Dá se například bambus sklízet v určitý fázi svýho růstu. Dají se mu potom třeba ponechat listy, které z něj vytáhnou vláhu a částečně tu sladkost, takže na něj pak nejde tolik hmyz. Taky se dá různě namáčet, ale ta metoda toho napouštění chemikáliema je vlastně nejrychlejší a byla pro ně na tom daném místě nejpřijatelnější, protože Máreftár byl poměrně těžko dostupná lokalita v té době, když se tam stavilo. Dneska už tam vede nepálská silnice pro nákladňáky, což pořád ještě není silnice, spíš taková polňačka, ale dneska už se tam dá dostat, ale tenkrát nejbližší auto mohlo zastavit třeba 4 hodiny chůze, občas, když se zadařilo, tak 2 hodiny chůze od stavby.
Takže všechno, co jsme tam potřebovali donést za materiál a všechno, co oni tam potřebovali donést za materiál, tak se nosilo pěšky. Zároveň tam velmi pravidelně nešla elektrika, spíš než by pravidelně šla. Takže celá ta stavba byla dost panková, ale nakonec to postavili. Řešili tam kromě té konstrukce, kterou už jsem opisovala, tak to je speciální druh bambusu, ze kterého se udělají takové plátky a pak se z toho vyplejtají ty rohože. Tenkrát původní plán byl, že se udělá zelená střecha, která zároveň bude fungovat jako tepelná a zvuková izolace, protože v Nepálu je jednou za rok monzunový období, když se pod plechovou střechou moc nedá bejt a dost velkou část roku je tam taky dost vedro, takže se pod plechovou střechou znova nedá bejt. Nicméně to je takový věčný téma. Podhledy jsou věčný téma všech škol Mela. A tenkrát se to prostě ještě nepovedlo dotáhnout tak, aby to mělo i tu zvukovou a zvukové izolační a tepelní izolační funkci. Dál se tam doplňovaly okenice. S okenicema byl trošku problém. Opět jako stejně jako na všech Mela školách. Okenice se dělaly ze dřeva a dřevo je v Nepálu poměrně drahý materiál a málo kdo s ním pracuje. A když už s ním někdo pracuje, tak to pořád má svoje mouchy. Třeba tenhle pan tesař měl trochu problém s tím poznat, kde má na pásmu stupnici v centimetrech a kde ji má v palcích. A bambus přirozeně není moc rovný materiál, když toto dřevo se jako rovně uříznout dá. Takže byl poměrně velký problém to sesadit, ale taky se povedlo. A škola se nakonec v dubnu 2015 otevřela. Je to dvojtřídka pro ty nejmenší děti v celé vesnici. A těsně po otvíračce, 3 týdny po otvíračce, přišlo něco, co všichni jako vlastně už 30 let čekali, ale nikdo nečekal, že se to stane. Přišlo zemětřesení, prostě hodně silný zemětřesení. To, na co se teď díváte, je údolí Langtang a to kamenné pole napravo, to celý velikánský kamenné pole, který vlastně zabírá celou fotku, tak je místo, kde stála vesnice Langtang. Ta vesnice už tam nestojí, stojí o asi kilometr dál tím údolím. A zároveň, když se jdete tím údolím, tak celou dobu vidíte stromy, které všechny ležejí na zemi a všechny ležejí jedním směrem. A my jsme zjistili, proč to tak je. Je to tak proto, že během toho zemětřesení explodoval ledovec, který je nad tím údolím. A ta exploze měla takovou chvíli, že nejenom schodila obrovský kus skály, který zavalil celou tu vesnici, ale zároveň schodil všechny ty, ta tlaková vlna pokácela všechny ty stromy takhle jedním směrem, několik kilometrů. Takže když se tohle potom zemětřesení stalo se skálou, tak není úplně překvapivý, že to pokácelo polovinu Nepálu. Potom zemětřesení překvapivě namasté ani mínu dlouho nic nepostavili, ale ono to vlastně dává dost smysl, protože potom zemětřesení proudilo do Nepálu dost peněz od různých neziskovek, ale bylo potřeba obnovit všechno dost rychle, a takže se stavilo rychle a ne úplně s ohledem na kvalitu a na udržitelnost. A nebyla v Nepálu vůbec tendence přijímat nový nápady, přijímat nový materiály. A tady se do toho nikomu moc nechtělo stavit železobetonu. Proto se další škola postavila začala stavět v roce 2018. Je to škola Mela 3A, kterou stavěla Jana Šera ve vesnici Bindavasíny. Jana Šera mimochodem měla podobnou přednášku na rozvojových středách loni v prosinci. Doufám, že se moc neopakuju a ona tam do hloubky probírá fungování mým architecture, takže určitě se na tu přednášku podívejte. Je to super. Takže mým přesvědčil místní komunitu ve vesnici Bindavasíny, respektive místní komunita Bindavasíny tak trochu přesvědčila mýma namaste, že by mohli postavit školu u nich.
Přestože, nebo protože mít školu postavenou zahraniční neziskovkou je v Nepálu obrovská prestiž, tak byla velká, ze strany místní komunity byla velká snaha o to, aby jsme tam tu školu postavili. A přesto ale Janě po příjezdu na místo a potom, co všechny detaily byly vyjednaný, tak přesto jí pak trvalo měsíc znova to s místní komunitou projednat a nechat si od nich všechno odsouhlasit, protože tak to prostě v Nepálu je. V té době jí už s tím vyjednáváním pomáhali lidi z místní stavební firmy Sustainable Future. To je stavební firma, která se zabývá stavbou zdusaný hlíny v Nepálu a vlastní jeden Nepálec, což je v New Yorku, a potom Narayan, který žije v Katmandu se svojí britskou manželkou. Oni krom toho, že staví školy a obecně budovy zdusaný hlíny různých tvarů, teď třeba pracují na několika metrový klenbě, kterou chtějí vydusat zdusaný hlíny. Proto teď rozjíždí projekt lisovaných tvar. Mají velký plán, chtějí z toho stavit v podstatě celý nový město. A proč jí pomáhali? Namaste Nepal se tehdy rozhodlo, že vyzkouší spolupráci se stavební firmou. To má různé výhody i nevýhody, ke kterým se dostanu asi později. Nicméně s tou stavební firmou a s pomocí několika málo dobrovolníků se začala stavět Mela 3A. Stavila se zase na podobném principu jako předchozí Mela 2. S tím rozdílem, že jsme stavili ne na zelený louce, jako v Mahadevtáru, ale tentokrát jsme stavěli na místě, kde školy stály původně, respektive stálo několik školních budov, ale při tom zemětřesení všechny popadaly. Místní si tam postavili takový provizorní budovy, které fungovaly několik let. Byly to takový... Byla tam nějaká ocelovka nosná, to se opláštilo vlnitejma plechama. Bylo to fakt nepříjemný, zatejkalo do toho, v létě tam bylo vedro, v zimě tam byla zima. Takže určitě stálo za to s tím něco udělat. A díky tomu, že tam zbyla ta ocelovka, tak v mým se rozhodli, že nejekologičnější řešení pro tuhle situaci je tu ocelovku využít místo bambusu, protože bambus stavbu musel dovážet, když ta ocelovka už tam byla a byla v podstatě připravená k použití. Krom toho, že se musela nějak obrousit, natřít, svařit do trošku jiných tvarů, tak byla vlastně jako skvělý východisko. Já nevím, co jste všechno slyšeli, nicméně jsem tady pěla o Dinayanu a její trpělivost, která, když jsem se vrátila z Nepálu, tak jsem zjistila, že to možná taky nebylo tak strašně slavný, že Hanna taky trošku trpěla na stavbě. Nicméně se vydržela aspoň tvářit, že je to všechno v pohodě a zvládla ty Nepálce přesvědčit, aby jí milovali a aby tu školu s ní postavili. Nicméně tady touhle fotkou začíná příběh, který pokoušel nejenom Janinu trpělivost. Tohle to je svah za tou školou, kterou ona postavila. Nepál, krom toho, že trpí tou seismickou aktivitou, tak má ještě jeden takový problém, a to je fakt, že terén v Nepálu je hodně kopcovitý. To můžete vidět tady, ty malinký modrý věci tam dole vzadu, jestli vidíte, tak to jsou střechy budov, které jsou pořád ještě ve stejné vesnici a ze kterých děti každý den chodí do té školy, kterou jsme stavěli. A já jsem pořád ještě asi 50 výškových metrů pod školou. Výškový rozdíl mezi nejvyšším a nejnižším domem ve vesnici bude možná 200-250 metrů. No a my jsme jako věděli, že ten svah za školou je problém, že se pravděpodobně při nejbližším monzunu utrhne, protože jednou za rok přijdou do Nepálu monzuny a smejou v podstatě úplně všechno. Ono to má i společenské a kulturní dopady. Nepálská kultura je vlastně postavená na té pomíjivosti, na tom, že to, co vybuduju letos, tak za rok znova mít nebudu.
A Nepálci se s tím tak jako umějí smířit a my jsme se s tím úplně smířit nechtěli a chtěli jsme, aby postavili za tou školou, kterou Jana s dobrovolníkama a se Sustainable Future postavila, tak aby za ní postavili opěrnou zítku, která bude tenhle ten svah podpírat. A oni slíbili, že to udělají. A když pár měsíců po Janině odjezdu a po Monzunu dojel do Bindabasi nejdalší dobrovolník z Namaste Nepal, tak to za školou vypadalo takhle. Ten svah se trh o trochu méně, než jsme čekali, a o trochu méně, než aby to tu školu celou spláchlo. Na druhou stranu o trochu víc, než by bylo fajn. A ta opěrka tam pořád nestála. Ta opěrka tam mimochodem nestojí doteď. Tak už to prostě je. Ale ten sesuch je uklizený. A za tou školou, kterou jsme o rok později stavili my, tak už opěrka stojí, takže prostě doufáme, že se časem objeví nějakým zázračným způsobem i tady. A to už nás teda vede k podzimu 2019. Mimochodem, já jsem zjistila, že dneska je to přesně rok, co jsem doletěla do Kátmandu, abych vedla školu, abych vedla stavbu školy Mela 3B. Na tom obrázku, co tam teď vidíte, tak je Mela 3B, to je ta stavba z roku 2019-2020, a v pravém horním rohu je kousek té Janiny školy. My jsme stavili vlastně na území bývalé školy, kde původně stálo 5 nebo 6 budov. A postup byl takový, že jsme jednu z těch budov zbourali, použili z ní ocelovku a použili z ní kamení ze základu k tomu, aby jsme postavili sokl a udělali podlahu. Kovali stejně jako uměli dva. Takže nejdřív jsme tu školu museli zbourat, to jsme mimochodem dělali 3 ženský asi měsíc, byla to skvělá zábava. Potom jsme rozstřídili to kamení, který jsme z té bouračky získali, a z něj už potom opět Sustainable Future, stavební firma Narayana a Aruna, začala dělat základy. My jsme stavěli v tom roce 2019-2020 jsme stavili dvojtřídku, Jana o rok dřív stavila budovu, která měla 3 třídy. Na kamenný základy přišel betonový, nebo železobetonový věnec a na něj opět kamenný sokol a další železobetonový věnec. Tam jsme, ale to už říkala Jana na přednášce loni, my s těma věncema pořád dokola bojujeme a narážíme, protože máme nějaký statický posudky, který tvrdí, že nám na celou tu školu stačí 2 věnce, jeden nad základama a jeden potom pod střechou. Nicméně po tom zemětřesení v roce 2015 vzniklo v Nepálu něco jako stavební zákon, který je poměrně spíš pocitový než nějak racionální, a ten velí všechno předimenzovat. Takže jsme předimenzovali a museli jsme tam teda ještě jeden ten věnec dát. Museli jsme tam taky dát o něco víc výstuže, než jsme počítali. Tak na ten věnec potom přišly stěny z dusaný hlíny. Ty stěny nám dělala, teda jak už jsem říkala, firma Sustainable Future. A bylo to, pro mě to bylo překvapivý, protože já jsem na první stavbě pracovala jenom s dobrovolníkama, respektive s lidma z místní komunity. A vůbec jsem moc jsem netušila, co čekat od stavební firmy z Nepálu. Má to spolupráce s nima měla různé výhody, třeba to, že měli profesionální vybavení a rozhodně měli výrazně větší know-how, než my jsme mohli mít, protože se tím živí. Oni stavějí zdusaný hlíny dnes a denně, kdežto my můžeme maximálně jít někde na nějaký workshop. Další výhodou takže to know-how nám třeba přineslo to, že jsme tentokrát tu hlínu nemuseli nějak impregnovat, protože už její samotné složení bylo dostatečně kvalitní na to, aby jsme to nemuseli dělat. Zároveň nám ukázali, že můžeme povrch té stěny okartáčovat, což krásně vytáhne její strukturu, odstraní se tím ty stopy po tom bednění a vypadá to moc pěkně. Skvělý je, že to jsou prostě profíci, kteří vědí, co dělají. Třeba tenhle ten kluk, jestli ho tam, už ho tam vidíte, tak tenhle ten kluk si vaří pod zadkem.
A má k tomu profesionální vybavení, to je vidět zase tady, jo. Kvalitní ochranu zraku. Překvapivě on nepřišel na stavbu v Žabkách. To byl jeden z mála lidí, který chodili v pevný obuvi, jo, v teniskách. Má to ale i nevýhody. Spolupráce se stavební firmou rozhodně má nevýhodu v tom, že je dražší. Je teda výrazně rychlejší, ale člověk, který tu stavbu vede, má výrazně méně kontroly nad tím, co se staví. V Čechách by to tak nebylo, ale v Nepálu je to tak, že můžete místním ukázat výkresy, můžete jim vysvětlit, co se bude stavět, ale pokud oni už to dvakrát nebo třikrát stavili jinak, tak se to postaví jinak. Nicméně jsme teda postavili stěny, udělali jsme železobetonový věnec, do něj jsme zapustili ocelový kotvy a k těm kotvám se potom vařila ta původní ocelová konstrukce, která se obrousila, několikrát natřela a na ní se potom dávala střecha z vlnitýho plechu, což je asi v Nepálu nejdostupnější řešení. Ne vždycky se to povede na první dobrou, tak jako tady. Tady jsme ten hřeben předělávali. Nepálci se mi teda snažili tvrdit, že je to v pohodě, že to vypadá velmi pěkně, že je to takový ornamentální. Za mě je ornament zločin, takže jsme to předělali. Mimochodem tady je vidět, že jsme opravdu postavili tu opěrku. To má velkou radost a taky je tady vidět, jak nám krásně letí ten věnec o několik centimetrů všema směrama, ale funkci plní, takže tak. Potom jsme postavili hrubou stavbu, tak jsme museli dotáhnout opět tradiční témata, dveře a okenice, u kterých jsem se zapotila a všichni jsme se zapotili, když například jsme si mysleli, že je necháme osadit do těch dřevěných chrámů a protože jsme je nestíhali předtím natřít, takže si je potom vysadíme a natřeme je zpětně. Tak to úplně nevyšlo, protože oni byli osazený na nábytkářský panty. Tak další možnost byla ty vruty, kterýma tam byly zavrtaný, tak vyvrtat. To taky úplně neprošlo, protože já jsem zrovna někam odběhla a když jsem se vrátila, tak jsem zjistila, že ty vruty se v Nepálu tradičně zatloukají kladivem do dřeva. Že se nevrtají, že se zatloukají, takže jsme nevyvrtali a bohužel jsme to pak natírali už osazený. Dalším tradičním tématem jsou štítové stěny. To taky řešíme, už jsme to řešili loni na té Janině stavbě. Za nás by ty štítové stěny měly mít akustickou funkci a tepelně izolační funkci. Což je těžký udělat, speciálně je to těžký udělat z vlnitýho plechu a je to těžký udělat ve chvíli, kdy to má stát na věnci, zároveň to z něj nemá úplně spadnout při zemětřesení. V podstatě se to nedá vybednit tak, aby se tam dala použít dusená hlína. My jsme tím, že jsem měla na stavbě spoustu skvělých dobrovolníků, tak jsme měli často řešit a vyřešili jsme to tak, že jsme ze staré ocelovky nechali svařit rámy, jako vidíte na obrázku vpravo. Ty rámy jsme pak vyplnili takzvaným flattened bambu, což je bambus rozmlácený na plátky. Pořízli jsme to, potom jsme to překryli vrstvou hodně jemného pletiva, to jsme přidrátovali k těm bambusům. A nakonec, po tom, co se to usadilo, ručně, jak vidíte, bylo to strašlivě těžký, ale chlapy nepálský přesto, jak jsou malinký, tak jsou strašně silní, takže jsme to zvládli. Tak potom, co se to usadilo, tak na to přišla opět hliněná omítka. Tentokrát ji zase dělali Nepálci a udělali ji podle mě dobře. Zatím si myslím, že tam nemáme jediný krek. My jsme to pak vlhčili a myslím si, že to vyšlo moc pěkně. Jinak na obrázku vpravo ten zadek, co vidíte úplně vlevo, tak to je zadek čakrův. Čakra byl stavby vedoucí téhle nepálské party a za celou dobu toho usazování stihl vykouřit 3 cigarety, vyřídit si 2 telefonáty. Bohužel nestihl šáhnout ani trošku na ten rám, co se tam usazoval. Nicméně potom nám udělal ty pěkné omítky, takže budiš mu odpuštěno. Dalším tématem, který se, jak už jsem říkala,
řeší taky na všech stavbách, jsou podhledy. Ideálně by měly mít akustickou funkci zase a tepelně izolační funkci, právě protože jsou pod tou plechovou střechou, pod kterou se moc nedá být. Zase díky tomu, že jsem tam měla skvělý dobrovolníky a díky tomu, že nám zbyl materiál z těch štítů, což se stalo nějak nedopatřením, ale povedlo se, tak jsme s mým skvělým mužem zbouchali takovýhle rámy, který jsme potom vyplnili zase tím rozmláceným bambusem. Pokryli jsme je zhora něčím, čemu se v Nepálu honosně říká tepelná izolace a ve skutečnosti to jsou velikánský pláty, takový tenký karimatky. A jeli jsme se je usazovat. Potom, co jsme tenhle ten několik desítek kilovážící rám první usadili, asi po 4 hodinách snahy a vymýšlení, kolik prostorových uhlopříček v tom baráku najdem, tak jsme zjistili, že to asi úplně nebude nejlepší postup, takže všechny ostatní rámy už jsme potom vyplňovali, jak vidíte na posledním obrázku vlevo dole, přímo na místě. A výsledek je takovejhle. Mimochodem tam je taky vidět ta štítová stěna zevnitř, kde jsme nechali pohledový bambus. Takže teď to vypadá takhle, děti z toho měli velkou radost a myslím si, že to bude snad fungovat líp než ty rohože, které se používaly dřív. Samozřejmě se to má pořád kam posouvat, protože zase kvůli osvětlení je na střeše kromě plnitýho plechu použitý i laminát. A my jsme teda samozřejmě museli ty díry pod tím laminátem vynechat a už jsme neměli kapacitu na to nějak jako izolovat okolo. Ale asi to funguje trochu líp, než fungovaly ty předchozí koncepty. Snad se to nějak dál posune. Jinak díky tomu umístění těch rámů zhruba 80 čísel pod střechou, tam vzniká větraná mezera, která ústí do ventilačních boxů na obou stranách té školy. Takže doufujeme, že tam ten vzduch bude proudit tak, jak bychom chtěli a že to nějak zafunguje. Další věc, co se taky řeší na každé škole, je odvod z dešťové vody, protože při monzunech je tam prostě stojí voda úplně všude. Na té Janině škole se testovalo, že by se kolem školy udělala drenáž a vypadalo to velmi nadějně, ale bohužel se ukázalo při monzunu, že se ta drenáž zanáší tou jemňoučkou hlínou, která tam všude je a že se to zašlepe a prostě to vůbec nefunguje. Nám se povedlo díky spolupráci se Sustainable Future a s Naranem, který zná všechny a všude, tak se nám povedlo zařídit okapy. Úplně se nám nepovedlo v Katmandu sehnat koleno na okap, který by nemělo pravý úhel, který by bylo trošku otevřenější, takže bohužel to vypadá takhle, ale já si myslím, že v tom návalu té vody to nějak fungovat bude. Ty svody potom ústějí do jímek s přepadem. Asi by bylo jednodušší mít tam jímky bez přepadu, anebo to rovnou odvíst nějakou větší trubku pryč, ale protože víme, jak funguje údržba v Nepálu a protože víme, že ty svody nikdo nikdy nevyčistí, tak jsme tam dali týmky s přepadem, protože doufáme, že tam se bude usazovat, v té první komoře se bude usazovat kal a dál už proteče jenom čistá voda a že týmky bude stačit vyčistit jednou za několik let, až se do Binda basíny podívá další dobrovolník. To, co vidíte nalevo, kromě okapu a svodu, tak jsou taky dětská na lezecký stěně. To byl další projekt, který jsme vlastně asi dělat nemuseli, ale získali jsme nějaký peníze od soukromého sponzora. Tímto bych chtěla Ježourovi poděkovat za všechny starosti, které nám tím přidělal. A díky iniciativě všech dobrovolníků a speciálně Šebestiána, který je budoucí, teď už současný tělocvikář, tak jsme se rozhodli, že místo dětského hřiště tentokrát postavíme žebřiny a leteckou stěnu. Ty jsme kotvili v obou případech do věnce a děcka to milujou. No, takže jsme postavili a trošku se ukázalo, že
to nebude tak snadný, jak jsme čekali, protože my jsme tu školu museli postavit o několik metrů jinde, než jsme chtěli. Kvůli situaci s terénem pod školou, kde se kousek svahu utrhl a mimochodem takhle jsme to tam chvíli zajišťovali, aby to nespadlo na někoho a vysvětlovali jsme místo, že je potřeba z to do 2 až 3 dnů vyřešit, jinak to někoho zabije, takže asi před měsíce, to znamená 6 měsíců po tom, co jsem se vrátila domů, tak jsem dostala hlášku, že už se to začíná řešit, což je skvělý. Nicméně kvůli tomu, že jsme tu školu museli posunout o kus jinam a kvůli tomu, že zdemolit zbylo méně kamení, než jsme čekali, takže jsme potřebovali nějaký materiál dokoupit, tak jsme tam prostavili o něco víc, než jsme chtěli. A Namaste Nepal pořád ještě hledá způsoby, jak tuhle díru, doslova i finanční díru, zalepit. Takže kdybyste náhodou měli pár korun, tak tady je číslo účtu a tam vzadu před křítěm vidíte Jeníka, který na vás smutně kouká a prosí. Jo, jenom abyste tomu rozuměli, ty peníze nejdou na Namaste Nepal, ale jdou ty stavební firmě, která reálně na tuhle tu chybu doplatila finančně. Až někdy pojedete stavit školu do Nepálu, tak nejdůležitější, co sebou potřebujete, jsou skvělí dobrovolníci. Já si myslím, že kdybych je tam sebou neměla, tak pořád ještě sedím v Nepálu, ve vězení, zavřená za několikanásobnou vraždu, protože oni mě zvládli skvěle uklidňovat v situacích, kdy kulturní rozdíl mezi mnou a nepálskýma dělníkama byl příliš velký. A zároveň byli skvělí v tom, že byli ochotní pracovat, dělat cokoliv a dělat to čímkoliv, co jsme zrovna měli po ruce, a byli ochotní improvizovat a byli prostě skvělí. No, takže jsme postavili školu, otevřeli jsme ji a doufáme, že dětem dobře slouží a já jsem určitě měla vymyšlený nějaký inteligentní závěr, ale zapomněla jsem ho. Takže jo, ještě jedna věc. Důležitá je, že když jedete stavět školu do Nepálu, tak musíte vždycky myslet na to, že ji stavíte pro nepálské děti. A vlastně dost jako pro sebe, protože je to dost zásadní zkušenost a že ji rozhodně nestavíte třeba pro ředitele té školy nebo pro nějakou místní samosprávu.